Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska budeme natáčet tu kariéru za toho Jamala, jak jsem sliboval. A doufám, že se vám video bude líbit. A můžeme jít na to. Takže Jamal začal kariérou úplně hezky, jo? Ty boho, dobře. Točená zmrzlina normálně. A já jsem zakopil spínu. Kamu lidi, za ty nožičky musíte dát blackout 2. Ukaž tu kšiltovku pěknou. Kšiltovka. Ještě, že mi spadla, co? Dlouhý výkop, teda velký výkop. To bude stopping, jo, teďka. Je to určitě. Tak to bylo dobrý. Zakončení. Ty bogo. Zakončení bylo. Lidi, to vidí za kamerou. A tohle je míč od něho, jo. Hezká česká reprezentace. Ta dodává štěstí. A jestli chcete vědět, je to si Sportissima. Jsem čekal, že to bude z Decathlonu. Nevím, s kam mandíš. Buď ze Sportissima nebo z Decathlonu, jedno z toho. Pojď, kam jdeš? Normálně jsem se zamotal. Lidi, napište do komentů, jestli to bylo směšné. Protože i to za kamerou se spal. A jenom směšné. A napište, jestli se vám to taky někdy stalo, že jste se zamotali do keře. Jo. Je to jedno, jestli máte doma nějaký keř, nebo jestli jste si zamotali prostě někdy v parku do keře taky. Prostě počítá se klidně i jak jste měli třeba jeden měsíc, jo? Tak furt se to počítá, že jste se zamotali do keře. V jednom měsíci, tak to nevím úplně. Dlouho. Jo, podívejte se na naše video, které jsme před chvilkou vydali, až se stáhne. Protože bude fakt dobré. Danek mi ukradl tablet, nechal jsem ho odemčený, jel jsem za babičkou a on začal hrát a natáčet. Jo, a ten zápas, který jsem hrál, bylo to z FC Mobile. Jo, to video. A byl to dobrý debakl, borec dostal. To hrál proti mě. Jaký maty, ne? Co to bylo? Tak bude, jaký Maty to hrál proti mě, tak dostal.
Hej, nebyl to Birel? Nevím. Ale dostal borec dobrý debako. Ale ne, on by se s tebou musel připojit, to nejde. Jo. Jako může se dostat, ale jenom náhodou. Ty vogo! Taka šajka! Počkej, já ti radši odstraním ten cash, protože ty se tu doslova vymotal. Nezač to. To víc, to vydělává. No nech to probíhat dál. Takhle. Ty vogo lidi, taká volej. Ale kousíček vedla. Ty vogo zase dřevo. Už asi třetí za tohle video. Jo, schválně. Napište do komentáře, jak dokoukáte tohle video, kolik jsem dal týček a dřevem. Potom se na to podíváme a vybereme správného člověka. Ano. A tomu dáme na komentář like. Jo, a když jsme vám slibovali tu soutěž o brainroty, tak se zrušila. Protože to bylo velmi špatné. Už. Jo. Protože já jsem myslel, kámo, já jsem se napojil na jeden private, že na Robloxu, na Silo Braindrot, jak jsem to ještě hrál, tak já jsem myslel, že na tom private serveru nikdo nebude. Jediná volná bejska, já se na tu jedinou volnou bejsku připojím. Víš co, připojím se, všichni naletli do mojí bejsky a všechny secrety prostě zmizely. Jen tak. Ano. Kámo, ale to šlo vidět, oni úplně stáli za mnou, kámo, v půl kolečku. A prostě jak se to odemknulo, tak tam vlítli. Já nevím, proč to dělají, že tu bejsku máš prostě zamčenou jenom na nějaké sekundy. Proč ti to prostě nedají, ať si to lokneš jen tak, to potom nikdo nebude hrát? Protože za prvé, protože jako vždycky, když máš nějaký braindrot a je prostě na serveru nějaký nováček, no tak určitě hned vykrade, pokud máš již tak špatné braindroty, jo. Pokud on má třeba prázdnou bejsku. Ale nemusí to být vždycky jenom nováček. No jo, ale většinou, když má někdo prázdnou bejsku, tak bere i noviny pisaniny. Kámo, a to se divím, že si ještě pamatuju nejhoršího braindrota. No jako, Už podle mě bude i horší. Já jediný secret, já znám jenom OG, Skibidi Toilet, Strawberry Elephant a Mňau. A ze secretu znám jenom asi 6-7. A co tralalari, to tralala, tralalita, tralala. Bombardín, to není mytek. Jo, to je mytek. Potom ještě jsou ty. Tralalaru, tralala. To je ten God. Jo, to je God. Las tralalitas. Však to jsem mu říkal. Jo, ty dobré tralalerity, ale... Jo. Zombie tralala byl secret. Jo. To si pamatuju. Toho mámaj. Já mám brainroty u tačky a jestli mám brainroty u sebe. Ty vogo! A už musíš natáčet, kámo. Už to má 9 minut. Jaj. Kdybyste chtěli vědět, co dělám, sadím na židli a hraju si s trávou. Jo, a natáčíš. Možná tu trávu teď uvidíte. Je teď tam bylo v kameře. Trampolína to schytala. Dneska vyjde. Možná video i na trampolíně ještě. Ano.
A někdy třeba natočíme i hasiče. To už tam je. Ale jako myslím s tou vodní pistolkou. No, tak to bychom teď mohli. Dejte na tohle video aspoň 5 lajků, ať víme, jestli to máme natočit. Maxka 3, tak. Co jsem dal. Dobré, víc jak 3 lajky a natočíme hasiče z vodní pistolky. A nebo to natočíme teď, ať máme víc jak 3 lajky. A ty si myslel ten natáčím kanál dohromady, anebo na jednom videu? Jako dohromady všechny lajky, anebo na jednom videu? Protože kdybych to řekl dohromady, tak by si to už musel vzít, protože dohromady máme 64 lajků. Jako na tom videu, protože víš co. Natálka přece jenom bude dobrá. A přece jenom i můžeš udělat kanál a bude nám pomáhat třeba. Bude nám třeba editorka. Spíš natáčet. Spíš bude dělat, až trošku vyrostá, nebude dělat furt caviky, by to mohlo s ní natáčení být dobré. Až bude mít asi jak ty nebo já. Nemít vidět, já jdu kopnout levačkou, jo? Jamalová preferovaná noha, moje preferovaná noha je pravá. Ale já mám na levou, tak zkusím dát gola levačkou. Víš co, jeden už padl levačkou gol, ale byl asi z metru. Ale teďka to jdu napravit, jde asi ze 3 metrů. Fajně, odkrokuju si to, od kolik je to vzdálené. 1 metr, 2 metry, 3 metry, no necelé 4 metry to je. Viděli jste, že jsem měl chodidlo jako za tyčkou, takže necelé 4 metry. No dobré, 3 metry, 3/4 nějak tak. No nic, a já ji kopnu. Na přední tyč, kámo, na sklad. Teď vám ukážu já moji levačku. Tu. Natáčej. Vydat balony. Natočím. Já a moje levačka. Jdu natáčet Tobíka, jo, jak kopne levačkou. Ano, Chicago Bulls. Tohle byla zrovna moje lepší levačka. Borec to trefil. Aha, aha. Tak, Levačku. tak ta by nemusel... Kam lezeš, tam už nejsi v kameře. Aha, tak natáčí balon. Aha, tak ty jsi asi levák, co, Borče? Seš. Klepneme mě z něho Pepina. Dívejte, vezmu mu to i s kamerou. Uá, mi to podjelo, Borče. Borec dělá kličky. Borec zakončil. Teďka ty natáčíš s kamerou a musíš mi vzít balón. Pojď. Se bojím, že se zamotám do krák. Jo, ty zvládneš u toho natáčet, ne? Tak jestli to, tak se někdy můžeš ukázat. Tady si někdy ukážem. Nebo ne, Tobíková šance už skončila, takže je Tobík už tam. Ty koko! Poslední 3 přijímáky. A bude konec tohle videa. Nebo prvního zápasu Lamina Jamala. No, prvního dílu Jamalové kariéry. Aj, škoda. Počítaj se tyčky a i tyčky a trampolíny. Jo, může se nebo ty modré tyčky. Teďka jdu kopat od středu. Jo, vidíte. Počkat, já jsem si to přiblížil, musím to oddalit.
Poslední přímák. Poslední přímák. A bude konec prvního dílu Jamalové kariéry. Se rozloučíme a doufám, že se budete mít dobře. Tahle kariéra bude mít asi 40 dílů. Takže se máte na co ještě těšit. A my se tady všichni my se tady spolu rozloučíme a zatím lidi. čau. Otoč to na sebe, ne? A zatím Čus, lidi. čau.